Vážení přátelé, rád bych vás přivítal u lehkého, krátkého informačního videa. V prvé řadě mi dovolte poděkovat Ryanovi, že mě na to včera upozornil. Ale abych se dostal k meritu věci. Medieval Kingdoms Total War 1212 AD, což je mod pro Total War Attila, který měl původně vyjít pro Total War Rome 2, ale nakonec se posunuli k Shuntilovi, tak se dostal do fáze, kdy jsme se konečně všichni dočkali, a teď pozor, zadržte dech, otevřené beta verze kampaně. Já vím, je to neuvěřitelné, ale když půjdete sem, tak už tu máte Grand kampaň, kterou si můžete zahrát. Můžete hrát buď tu skutečně celou kampaň, to znamená od roku 1212, a nebo pozdní kampaň od roku 1337, která dorazí později, proto je to takhle šedé. Můžete hrát za kohokoliv, což je super, na rozdíl od většiny Total Waru, kde to bylo jak nikdy. Tak tady můžete skutečně hrát už od samého začátku. Hele, viva la France, Charlemagne. No, trošku později než Charlemagne, ale... A mimochodem, víte, kdo tu taky je? Kampaň od nového roku. Nového roku. Co? Ano. Správně. Viva la Bohemia. Takže pokud máte zájem, v popisku videa vám dám odkaz na celý ten balíček, který si musíte stáhnout, abyste mohli hrát Total War Attila mod Medieval Kingdoms Total War, nebo jak se to sakra jmenuje. Samozřejmě s tím, že tady máte pořád možnost zahrát si... Ne, to jsem úplně nemyslel. Máte možnost si zahrát Custom Battle, což je tady od začátku. Hele, jakákoliv frakce, už se to docela rozšířilo. Taky si vzpomeňte, že vlastně jsem za tuhle, v tomhle modu natáčel tu historickou bitvu o, ježišmarja, Stříbrných ostnů. Teď si přesně, ne, no zkrátka ten Courtrai 1300, něco takového. To není tak důležitý. Důležitější je, že teda tenhle mod konečně vyšel v rámci open beta verze pro kampaň, což je úplně super zpráva. Předpokládám, že to bude hrát úplně stejně i v multiplayer, i v multiplayeru ta kampaň. Schválně. Je tu někdo? No vidíte. Head to head. Už to tady normálně, už to tady někdo založil. A jen tak pro zajímavost, ne, ani ten tak custom battle jako multiplayer battle. Tam. Oh. No to tak dobře. Tak s tím jsem nepočítal, dobře. Hej. Jan Žižka. Ještě tomu dám jeden pokus. Třeba se jenom spletl. A jdeme ještě jedno. Markrál je moravský, samozřejmě, to bylo nejkrásnější, ale my dáme Honzu Žižku. Husiti? Já vůbec nemám sebe menší tušení. Kolik mám? 10 000, že? Nějaké lučišníky. To je moc. Možná bych mohl dát husy ty střelce, že? Ne, ta encyklopedie nepojede samozřejmě. Pro změnu. Husická lehká kavalerie. Tady jsou rytíři. Ty si dáme dva. Pokusím se. Artilerii na to kašlu. Vagóny, no, vozy válečné, ne. Mounted Raiders. Potřebuji nějakou pěchotu, ale. Hmm.
Nejlepší na tom je, že já vůbec nevím. Husity. A mám 200, jo. Můžu Žižkovi, jo, můžu, ale já nechám schválně. Huch. Ten imbecil se odpojil. Tak třeba se někdo napojí. Dáme tomu šanci. Tak bohužel, vážení přátelé, čekal jsem tu asi 10 minut a nikdo se nepřipojil, takže dáme aspoň takovou ukázkovou bitvu proti Maďarům umělé inteligenci. Co dělám? Vůbec nevím, jestli ta armáda má nějakou kvalitu. Ta nepřátelská armáda je vygenerována automaticky, takže nemám sebemenší tušení. Jo, tady koukám, že jsem tak nějak natáčel, takže to mám hodně blbě daný. Ukaž, jak vypadá Jan Žižka. Strocnová, kde pak ho máme? Pozor, ale. Dokonce i s tou páskou, tak to respekt autorovi. Autorům. Tak, nevím, co dělám, tohle jsem hodně brutálně dlouho nehrál, takže to bude sranda. A vlastně Šuntilu jsem v životě nějak nehrál, protože mě to nebavilo. Hlášky nejsou, ale tak to je celkem pochopitelný. A ještě ukažte ty kluky s... O, počkat, co? No, máte v ruce něco, čím byste stříleli, ale jste klasifikovaní jako jednotka, která dokáže bojovat, jo. To mě trochu zmátlo, ale dobrá. Bowman! Funguje to? Funguje to i tady. Volk. To nemám si uvědomu nastavený teď, no nevadí. Tak, ukáž, jak vypadají těch chuligání z Maďarska. Ria, Ria, Hungária. CPU 2. To bude spíš taková kochací bitva, než cokoliv jiného. Musím se přiznat, že tohle natáčení historických bitev, jako nadělání videí a tak, je super. Jaký mají dostřelet ti střelci? Nic moc se dívám. Dobra, jak to zrychlíme? Nebo respektive bychom se mohli podívat na naše jednotky, že? Možná bych mohl nastavit trochu líp ty detaily toho artillery, dejte mi chvíli. Aha, dík autoři. Proč bys měl být schopný v multiplayeru měnit detaily, že jo, své hry? Proč taková funkce by v téhle hře vůbec měla být, ty vole? LOL, co si smyslel, Jiři, no? Vůbec nemám tušení, co dělám. Tohle je ta těžká kavalerie, jasně. Oh shit. Hele, čeští rytíři, přesně jako ti francouzští, let's go. Za krále! Umělá inteligence zdá se, že nezvládá vůbec to, co právě teď dělám. Nevadí. No chem střílí o ti moji kluci? Nestřílí. Neočekávejte od této bitvy nějaké zásadní brutální taktické manévry, jo. Já jenom chci vidět, jak tíhle kluci budou střílet. Už? Mga, tak máš dostřel, ale. Z 15. století, šup. Že víte, co mi chybí v té... Tohoto mi chybí. Tak ukáž. Oh yeah, žer hlínu.
to nějak nastavit, aby to... No, no, dobře. Teď to řešit nebudu. Ukáž. Poši, nabíjet, dobře. Nabíjení... se dá celkem pochopit, že ta animace tam není, ale ukážte, jak vystřelíte znovu. Nebo to byl jediný výstřel. Si vystřelte, máte ještě munici. Prosím, halo. Já se teď vůbec nedívám, co se tam děje. Teď vystřelili, ty kokso. Já vím, že já jsem mě taky tam vtipně poslal. Dobře, tak asi to otočím. Mohl bych něco tady vymýšlet, ale jenom tady tak stát hloupě, že? Když se nepletu, tak to je hudba z Medieval 2, že všechno. Fire? Super, kteří? Ti se taky... Oh! Ne, počkej, spíš. Já vy máte toto, rozumím. Jan Žižka se vrhl do akce, mimochodem. Jsme prolomili, to je dobře. Ty byste měl přijít sem. Ano, to je zobrazeně hudba z Medievalu. Otočte se a vystřelte, já to chci vidět. Je to také prdění, ale... Ukaž, kolik máš kilů? 22 kilů, no nic moc. Vy bojujete? Vy tam tak spíš stojíte. Jan Žižka to rozvrhl. A rozhodl. Testu do ani ne. Hele. Rally. Jo, to je na jednotku. Aha. Je dobrý vědět. Jsi měl útočit dávno sem, pokud se nepletu. Jo, oni se neotočili, jo. Ajíčko, ty podvádíš. Můžeš stát někde tady. Ty střelej do Mon Generála. Jo, oni vyhrávají. Počkej, ty do nich. Ty se na to vybodní. Vtipný je, že já vůbec nevím, co dělám. Ještě ta bitva vypadá hrozně. Tak. Kill,
Dobrý, ale vypadá docela blbě, jak vy tady stojíte a nestřílíte. Jo. Tady mám někde ještě druhý lučišníky. Nemám. Jsem o ně přiš... Můj generál ale umřel, se dívám. A to zatím toho generála nemůžu úplně sejmout. Jo, tady jsou ti druzí lučišníci, lol. Jsem slepý. Hele, jednoho dne jim ta munice musí dojít. To si děláš srandu. Tak ty kokso jsem je obklíčil. Kde je Žižka? No výborně, to by mi mohlo pomoct. Tudu. Daj. Výborně. Čaržněte je. Ty čarží je. Vidíte, že jsem to dlouho nehrál. Respektive já vím, že hraju toho Free Kingdoms, ale jako mezi náma Free Kingdoms, lol. Okay. Jo, oni už ne... OK. Takže, jak už jsem říkal, můžete si hrát otevřenou betu Total War Attila Medieval Kingdoms Total War 1212, nebo jak se to sakra jmenuje, to jsem si nechtěl. Tady je zpět. Medieval Kingdoms Total War 1212, mějte se krásně, super a aloha, lidičky.